Dámy a pánové, dobré odpoledne. Vítejte na Vodárenském čtvrtku. Jako vždycky poděkujeme našim generálním partnerům, kterými jsou společnosti DHI a Sweco. A dneska hned na začátku ještě uděláme dvě anonce. Ta jedna bude na velice zajímavou akci a já, protože si ji z hlavy nepamatuji, tak ji vyzdílím, abyste si to mohli společně se mnou přečíst. Je to pozvánka na seminář, který bude k 70. výročí založení Ústavu technologie vody a prostředí 6. října. My na stránky CZVA dáme odkaz na detaily k této pozvánce, abyste se mohli přesně podívat, jaký tam bude program. A mohli si to zařadit do svého kalendáře a úplně stejně vás také budu zvát na září, to je akce, která bude o chviličku dřív. To je akce tradiční, je to bienální konference Voda, která i letos proběhne v Litomyšli na konci září. Pozvánky a dneska už vlastně i program najdete také na webových stránkách asociace. A já jenom při té příležitosti také oznámím, že z toho důvodu v září nebude Vodárenský čtvrtek, protože se všichni budeme těšit na to, že se potkáme osobně, ne prostřednictvím Vodárenského čtvrtku, ale na konferenci v Litomyšli. Tak a dnešním tématem, tak jak bylo avizováno na pozvánce, tak je návštěva Švýcarska, a to dvou vodáren, jedné v Bazileji, jedné v Curychu. A protože jsme tam letos v březnu měli možnost vyjet a náš hlavní cíl teda byla cytometrie, návštěva vlastně se dá říct i těch vodáren, které tu cytometrii používají. Slyšeli jste, vy co jste byli na minulém vodárenském čtvrtku, tak jste měli možnost slyšet příspěvek Elišky Maršálkové. My dneska vás provedeme těmi úpravnami jako takovými, protože si myslíme, že jsou z našeho pohledu docela netradiční, z pohledu teda českého vodárenství. A já teda už poprosím Helenu Sechorovou, která bude mluvit o první z těch vodáren, aby nasdílela prezentaci. Takže já ti velmi rád předávám slovo a můžeš začít povídat. Děkuju. Tak dobrý den, pro ty, kdo mě neznáte, jsem Helena Sochorová a ve své prezentaci bych vás teď ráda provedla první částí dnešního vodárenského čtvrtku a vlastně i první částí naší cesty za vodárenstvím do Švýcarska, a to bylo město Bazilej. Nicméně na začátku by asi slušelo se opovědět několik obecných věcí o vodárenství ve Švýcarsku jako takovém. Asi to největší krédo, které švýcarské vodárenství razí a které je tam vidět na každém kroku, je ta myšlenka, že voda je potravina a proto je nutné ji dodávat co nejvyšší jakosti. V ústavě švýcarské je zakotveno, že voda patří všem, a to znamená, že vodárny nesmí tvořit zisk a vlastně prodávají vodu za náklady. Tady vidíte, že cena vody se pohybuje někde mezi 1 a 2 švýcarskými franky podle oblasti a je na ní uvaleno 2,5% DPH. Co se týče spotřeby vody, tak spotřeba vody má klesající trend. Je tady vidět, že v roce 1980 byla počítána 500 litrů na osobu a za den. V dnešní době je to 307 litrů na osobu a za den. V roce 2018, jak to deklarovalo Euro. Nicméně ta vlastní spotřeba skutečně pro lidskou spotřebu je někde kolem 142 litrů na osobu za den. To znamená ale přesto tedy vyšší než u nás. Další nějaká obecná čísla, roční výroba pitné vody ve Švýcarsku je asi 920 milionů metrů krychlových, ve Švýcarsku je 5400 vodojemů, 65 tisíc kilometrů řadů a dalších 30 tisíc kilometrů domových přípojek. A jedna z věcí, která odlišuje švýcarské vodárenství od našeho, jsou typy zdrojů surové vody, ze kterých se upravuje na vodu pitnou, protože ve Švýcarsku je 80% využívaných zdrojů voda podzemní.
42% voda podzemní a čerpaná, 40% voda pramenitá z pramenů a potom zbývajících 18 až 20% tvoří voda z jezer. To znamená, tam se standardní odběry jaksi z povrchových toků neužívají. Jenom k té fotografii, která je na tomto slajdu, to není ilustrační fotografie, to je fotografie, kterou jsme skutečně vyfotili hned při první procházce Bazileí a bylo hezké, že kolegové z bazilejských vodáren nám hned takhle přistavili čistící vůz, aby jsme viděli, jak se čistí tlakovým vozem tady ta dešťová kanalizace. Byla to samozřejmě náhoda, to jenom si fabulujeme, že to udělali pro nás. Tak teď tedy konkrétně k Bazileji. Bazilej je velmi významné švýcarské město, které leží v takzvaném Dreiländer Ecku, to znamená na rozhraní Německa, Švýcarska a Francie. A mimo jiné ho jistě každý zná jako centrum chemického, farmaceutického průmyslu. Ráda bych vaši pozornost směřovala na tu spodní fotografii, to je řeka Rýn, která Bazilejí protéká a vidíte tam spoustu koupajících se lidí. Vezmeme to kolem vody trošku šířeji, takže v řece Rýn bylo do 18. století zakázáno úředně se koupat. Později sice bylo povoleno se koupat, ale nebylo to možné vzhledem k jakosti vody v řece. Později se ta jakost samozřejmě výrazně zlepšila a dnes je, jak nám naše milá průvodkyně, paní profesorka Karin Kovár při prohlídce zasvěceně říkala, dnes je velmi jako častou zábavou místních obyvatel chodit se koupat do Rýna. Je tam poměrně velký proud, to znamená, tam jaksi ty plavci se nechávají unášet tím proudem, potom se v mokrých plavkách vracejí zpátky po těch nábřežích, aby si dali ještě jedno kolečko. Případně tam dochází i k tomu, že někteří lidé do práce plavou, mají baťušky, tam mají svoje věci a plavou si do práce, takže to je záliba části bazilejského obyvatelstva. S tím, že je to i jako městská tradice, vždycky v srpnu se tady koná veliký Rheinschwimmen festival plavání, kde po 2-kilometrové trase v té době plave asi 5 000 lidí, takže Rýn skutečně jako celistvě patří k Bazileji. Tohle to jsou fotky, které jsme vyfotili. Vlevo je Rýn s historickým mostem a vpravo je dominanta Bazileje, která dneska už teda není to historická záležitost, jsou to administrativní budovy farmaceutické firmy La Roche. Původně byla pouze jedna, ta nejvyšší, která měří 178 metrů a je to nejvyšší výšková stavba ve Švýcarsku, teď přibyla ještě druhá a v plánu je postavit ještě třetí, takže to je dominanta, která je vidět snad ze všech míst v Bazileji. A aby jsme ještě to putování po vodě dokončili, tak vlevo je obrázek staré římské studny, která je na Münsterplatzu v Bazileji a vpravo potom náhrobní kámen Daniela Bernoulliho, zakladatele hydrodynamiky, tvůrce Bernoulliho rovnice o proudění tekutin, který učil na Bazilejské univerzitě a taky tady v roku 1782 tuším zemřel. Takže s vodou je Bazilej spjata dokonale. Jedna z mála, ještě když děláme takový historický exkurs, tak jedna z mála paralel s českou historií je to, že v Bazileji byla roku 1212 podepsána nebo vydána Zlatá bula sicilská, což teda aspoň pro mě bylo velký překvapení, že Zlatá bula sicilská nikdy nebyla na Sicílii, ale byla vydána v Bazileji. Tak a teď už půjdeme k odborné části. Takže provozovatelem a naším hostitelem Bazileji byla společnost Industrielle Werke Basel, což jsou takové městské služby, které vlastně kromě jiného provozují i vodárenskou síť. V Bazileji a v některých obcích okolo mají 210 tisíc zásobených obyvatel. Tady jsou jednotlivé kvantifikovatelné údaje a vlastně
Jedná se o poměrně velikánský systém, jak uvidíme dále. Bazilej zásobují dvě úpravny, je to úpravna Lange Erlen, tu jsme navštívili, a potom úpravna v Hartwasser v městské části Mutens, tu jsme nenavštívili, ale ta technologie je prý podobná. Jsou přibližně stejně velké a každá produkuje asi 450 vteřinových litrů. Zdrojem surové vody je řeka Rýn. Toto je výškové schéma celé sítě. Je vidět, že v Bazileji je pět tlakových zón. V nejnižší části je položena právě úpravna Lange Erlen. O něco výš potom vpravo za historickým centrem je ta úpravna Hartwasser v části Mutens. A pokud bychom si to chtěli dát do nějakých souvislostí výškových, tak potom to centrum Bazileje je ve výšce asi 260 metrů nad mořem a ten vodojem v televizní věži je 600 výškových metrů. Tak a teď už k samotné úpravně vody Lange Erlen. Tady je vidět její zjednodušené schéma, které je převzaté právě od provozovatele. Když půjdeme zleva, tak to je řeka Rýn, ze které se voda čerpá do čerpací stanice a dochází tam k hrubému přečištění mechanickému. Následuje infiltrace, potom se voda vyčerpává ven, přichází do úpravny Lange Erlen, kde jsou některé technologické kroky, které si později popíšeme. Voda se hygienizuje a odchází do sítě. Všechny vodojemy jsou v Bazileji za spotřebištěm, to znamená nejprve voda prochází sítí a až nevyužitá voda odchází do vodojemu. Tak. Teď bych se trochu zastavila u toho zdroje surové vody. Jak jsem říkala, zdrojem surové vody je řeka Rýn. A současně jsem říkala, že Bazilej je významné centrum farmaceutického a chemického průmyslu. Tady nevím, jestli si to pamatujete, nebo jste o tom někdy četli, ale v roce 1986 došlo na Rýnu k veliké ekologické katastrofě, kdy začalo hořet v chemické továrně Sandoz. A vlastně hasiči samozřejmě tu továrnu hasili a v hasební vodě, hasební voda tekla zpátky do Rýna. Později bylo zjištěno, že s tou hasební vodou odteklo do Rýna asi 30 tun pesticidů. Byla to jedna z největších přeshraničních katastrof v historii Evropy. Došlo k velmi zásadnímu ovlivnění toku ve všech státech, po kterých ten Rýn tekl až do Nizozemí. A došlo tam k úhynu veškerého života, k úhynu úhořů a po několik let se v té vodě nedalo koupat. Asi 10 dnů trvalo, dočetla jsem se, že asi 10 dnů trvalo, než ta řeka přestala být červená z nějakého důvodu získala červenou barvu. Takže to byla skutečně velikánská katastrofa. A zřejmě opatření proti opakování nějakého takového stavu, případně nějaké staré zátěže, je voda z Rýna pod neustálou biologickou kontrolou jakosti. Není to tak, jako u nás, že je to indikováno na rybách, ale ve Švýcarsku, a to uvidíme i později, ještě se používá indikace pomocí DAFNI, které jsou velmi citlivé taky na změny jakosti vody. Když to popíšu teda tady na tom místě zrychleně, tak vlastně v nějakém akváriu jsou dafnie a vlastně sleduje se počítačově jejich trajektorie, přenáší se ta trajektorie do řídícího systému a vyhodnocuje se v okamžiku, kdy se ty dafnie začnou pohybovat nějak abnormálně, tak okamžitě je stopnuto čerpání z Rýna. To znamená, tady je velmi dobrý indikátor a tak, aby nedošlo k zafiltrování nějaké vody nedostatečné jakosti. Z toku se tedy infiltruje pouze 10%, zbytek se čerpá a infiltruje se uměle.
Jak jsem mluvila o tom, že je tam nějaká předúprava, tak je to rychlá filtrace, 20 filtrů, standardně křemičitý písek, vlastně dojde tam pouze k separaci mechanické suspendovaných látek a nějakých větších mechanických součástí. A velmi zajímavé je právě to, že ta voda z Rýna se znovu zanořuje do podzemí pomocí 11 vodních bodů, oni tomu říkají vodní houby, na ploše asi 22 hektarů. Každý ten bod má svůj režim, není to tak, že by to fungovalo kontinuálně, funguje zanořování diskontinuálně, 10 dnů vždycky se zasakuje a 20 dnů potom ta daná oblast vysychá. Tady je vidět složení infiltrační vrstvy a tady můžeme vidět konkrétně, jak vypadá ta houba. Vlastně ještě před tím zanořením, před tou infiltrací, dojde k intenzivnímu rozdušnění té vody. To znamená, ta voda odchází do toho podzemí s dostatečně obohacená kyslíkem, což je velmi důležité potom pro činnost mikroorganismů v té vodě, pro tu čistící. A takto infiltrovaná voda putuje 200 až 800 metrů tím podzemím, dokud se znovu nevyčerpá na hladinu. Tam samozřejmě právě dochází k různým přirozeným pochodům chemickým a biologickým, kdy se ta voda čistí. Tady je vidět je další krásný pohled na tu vodní houbu v chodu. A po těch 200 až 800 metrech se ta voda z toho podzemí zase vyčerpává nahoru. Ta plocha, po kterou ta voda putuje v tím podzemím je asi 100 hektarů, kolem dalších 300 hektarů kolem je ochranné pásmo a těch 200 až 800 metrů ta voda dorazí v průměru asi 10 dnů je v tom podzemí. Na druhém konci čeká 10 čerpacích objektů, které je zase z hloubky 8 až 15 metrů vyčerpává nahoru. A pokud bylo zjišťováno, jaký je podíl skutečně podzemní vody a té infiltrace, tak je to asi 40-60, převažuje ta infiltrovaná voda. Tohle jsou dva z těch čerpacích bodů. Na každém tom bodu je takovýto domeček a tam se ta voda znovu z toho infiltračního území vyčerpává nahoru. Takovým speciálním prvkem v celém tom systému je řeka Víze, což je řeka, která vlastně protíná to infiltrační území a vytváří jakousi hydrodynamickou bariéru tak, aby vlastně byla čerpána přesně ta infiltrovaná voda, která byla předtím teda do země zapuštěna. Nicméně, v okamžiku, kdy na řece Víze nastanou povodňové stavy, tak dochází k průlomu té hydrodynamické bariéry a ta znečištěná voda z řeky Víze se dostává do té čerpané vody v těch jednotlivých čerpacích studních. Tady je právě místo, kde jsme měli možnost vidět ty průtokové cytometry Bactosens v činnosti. V těch jednotlivých domečcích jsou ty cytometry osazeny standardně, ty tam jsou prostě každý domeček má svůj cytometr a ten kontinuálně provádí rozbory na počty a další charakteristiky buněk a přenáší se do systému. V okamžiku, kdy nastane abnormální nález, změní se významně počet buněk ve vodě, mililitru vody, případně její charakteristika, tak dojde k odstavení studny, používají se jiné studny, protože u té řeky Víze jich 6, jak jsem říkala, celkem je jich 10, to znamená, nikdy nejsou špatné všechny, jak nám říkal provozovatel na náš dotaz, to znamená vždycky je možné vyměnit tu kontaminovanou vodu za nějakou jinou. V současné době pan provozovatel povídal o tom, že se snaží revitalizovat tu řeku Víze, změnit způsob utěsnění břehu a dna a doufají, že jim to pomůže k tomu menšímu ovlivnění teč infiltrované vody v okamžiku, kdy dojde k povodňovému stavu. Vy jste viděli, jak ta řeka Víze vypadá, tak je to skutečně takovéhle jako spíš umělé nebo uměle vypadající koryto. Tohle to jsou naše skutečné fotky z místa, takhle to tam vypadá, to je tedy ten stav standardní, ale jak říkali kolegové, v okamžiku, kdy se rozvodní, tak je skutečně až po ty valy tam celé to území zaplavené.
Kdybychom si měli povědět o tom, jaký je princip té úpravy infiltrací, jaký má vliv na tu jakost vody, tak, jak jsem říkala, ta voda tam prochází fyzikálně, chemickými i biologickými procesy a důležité je, a na tom si jako zakládají velmi, velmi provozovatelé, že během té úpravy nedochází k žádným vnosu žádných chemikálií. To asi úplně nejdůležitější, k čemu dochází v té vodě, je, že vlastně vlivem mikrobiální činnosti v tom podloží dojde k poklesu obsahu využitelného organického uhlíku a tím se velmi výrazně zvýší biologická stabilita vody. Budeme o tom dopadu tady té věci hovořit ještě dále. Čerpaná voda potom odchází do vlastní budovy úpravny vody Lange Erlen, kde už je jenom několik málo kroků. Dochází k fyzikálnímu odkyselení, standardní provzdušnění, horizontální, takový typ bubla, který my tady všude známe, takže odkyselení a filtrace přes granulované aktivní uhlí. Tady jsou nějaké parametry, tam tahle technologický stupeň vypadá. Je to zase nějaká bariéra, případně kdyby došlo k nějaké kontaminaci. A dále ještě používají chemické odkyselení, dávkují 30% roztok hydroxidu sodného, ale je to z hlediska nebo z důvodu zamezení nebo snížení agresivity na potrubí. pH distribuované vody je 7,8. Načež následuje UV dezinfekce. Tady právě je ta paralela s tím, jak jsem říkala, že tou infiltrací se získá velmi stabilní, biologicky stabilní voda, protože ve Švýcarsku se už od roku 1993 nepoužívají prostředky k dezinfekci na bázi chloru. Nechloruje se a od té doby se používá pouze fyzikální dezinfekce UV záření. To znamená, ta voda musí být dokonale biologicky stabilní tak, aby potom při zdržení v síti nedocházelo k její významné degradaci. Samozřejmě chlor, opět na náš dotaz jsme se dozvěděli, že chlor samozřejmě používají, nebo chlor na chlorování používají v případě opravy sítě po nějaké havárii, opravě, ale ke spotřebiteli se prostě od roku 1993 již voda s obsahem chloru nedostane. Takže tohle je UV dezinfekce a voda je potom akumulována. Tady to je fotka dveří do akumulace, kde je možné si i posvítit, aby bylo vidět, jak je ta voda skutečně i senzoricky velmi, velmi pěkná. Tadyhle jsou nějaké parametry upravené vody, jak říkám, vysoká biologická stabilita jim umožní tu vodu bez dezinfekce udržet 3 až 4 dny v síti naprosto bez jakékoliv známky degradace. Tato pH 7,8 zákal prakticky nulový. Tohle je velmi hezké vyjádření snahy provozovatele IVB o jakost vody. Jak jsem říkala, krédo je, voda je potravina a musí být co nejjakostnější. Tady je vidět, to jsou obrázky převzaté a přeložené z materiálu provozovatele a je zde vidět, schematicky je zde znázorněno, jaká je limitní hodnota daná legislativou a že provozovatel se snaží, aby ta hodnota byla minimálně poloviční oproti vlastně maximální dovolené hodnotě. Je vidět, že se jim to ve všech případech daří. Tady jsou vidět kovy, minerální látky a na dalším slajdu jsou vidět mikropolutanty a to jak regulované. Tady je zajímavé, že třeba mají regulovanou etylendiamin octovou kyselinu a současně se sledují i látky, které nejsou regulované a to jsou třeba kontrastní látky pro rengén nebo metyl tertzbutyl éter, což jsem se poučila je složka ekologických paliv. Takže skutečně je ta snaha o maximální jakost vody, maximální možnou dosažitelnou. Když se podíváme dál, tak
Tohle je část úpravny vody, kde je sledována jakost vyrobené vody, opět online přístroje, část z nich známe i použití u nás, jsou to přístroje Endreshauser a Swan, pH metry, zákalometry, konduktometry a tak dále. A vpravo je potom vidět jiný typ průtokového cytometru než Bactosens, tady konkrétně v Bazileji mají nasazený Metanor. Ale když jsme tam vedli debatu o tom, jaký je rozdíl mezi tady tím zařízením a Bactosensem, tak preferovali Bactosens, protože je to mnohem operativnější a na provoz mnohem jednodušší zařízení. Takže to je kontrola jakosti vyrobené vody. Tohle je pohled do čerpací stanice, kde by se mohlo jíst ze země a koukat by se mohl člověk na sebe v tom nerezu jako do zrcadla. A tohle je jenom krátký pohled na distribuční síť. Tady je to vidět v 2D modelu, zase jsou vidět ty vodojemy za spotřebištěm a celkem je to asi přes 500 kilometrů v Bazileji. A na závěr už jenom specialita švýcarská a bazilejská také, to jsou fontány, tady tedy bazilejské fontány, v Bazileji je jich 213, ve všech je pitná voda a provozovatel na ně spotřebuje asi 5% výroby vody. A rozloučím se s vámi pohledem na jednu z nejznámějších bazilejských fontán, to je fontána s baziliškem, podle kterého Bazilej dostala svoje jméno. Děkuji za pozornost. Tak ano, my moc děkujeme. Já teda musím říct, že jsem se dozvěděl mnohem víc od tebe, než jsem se dozvěděl na té exkurzi. Takže super, díky za to. A my jsme se ještě domluvili, protože jsme tam natočili nějaké videosekvence, takže jsme vám je sestříhali dohromady s tím, že teda teďko byste si tu cestu vody prohlídli teda i na videu a Helena bude tak hodná, že to krátce okomentuje. Určitě. Takže tohle je řeka Vize, o tom jsme mluvili, to je ta část systému, kde je teda zajištěna ta hydrodynamická bariéra proti a tak, aby ta infiltrovaná voda tekla kudy má. To je ten čerpací domeček, jeden z 10. A tady to je velmi, velmi důležité, tady je vidět, jak v tom čerpacím domečku, v tom čerpacím bodu vypadá vstup provozovatele, přezutí a tady to je horní část a tohle je suterén, ve kterém právě je na zdi poměrně velké množství, to je ta vlastní studna a tady jsou vidět jednotlivé online analyzátory, jsou tam zákaloměry a je tam právě Bactosens. Všechno přenášeno na systém, do řídícího systému. Tohle je vlastní úpravna vody Lange Erlen, tohle je budova filtrace, tady se vlastně děje většina těch technologických kroků, tohle je administrativní část, naše skupina. To je zrovna poměrně reprezentativní video, ta voda má takovou zvláštní barvu. Tohle je provzdušnění, jak jsem říkala, on to bylo za sklem, takže tam jsme se nedostali fyzicky a tohle jsou ty filtry s aktivním uhlím, to je v jedné místnosti. Ale je vidět, že to bylo uzavřené, tam jsme se mohli dívat jenom přes sklo. A to je čerpací stanice už vlastní s tím UV zářením, to je tady, tam jsou ty jednotlivé lampy. Jak říkám, všechno krásné v nerezu, naprostá čistota. Naproti dveře do vodojemu, které jsme měli na fotografii, čerpadla a zase UV zářiče. A to je dávkování toho hydroxidu sodného pro zlepšení agresivních vlastností vody. Tak 30%, jak jsem říkala.
A tady to je ta oblast dohledu nad jakostí vody. Se pH tady 7,7. Tak 14. To je konduktometr, měří vodivosti. Zase voda kontinuálně sledována a vlevo je ten průtokový citometr, ten červený, to je ta druhý typ, který jsme měli možnost vidět. Že právě ten je poměrně složitý na obsluhu i na provoz, takže ho vlastně mají jenom tady. A to bude pohled do akumulace tohle. Takže my tím asi uzavřeme návštěvu Bazileje. Pokud by byly nějaké dotazy, tak možná můžeme, ale možná můžeme hned, jestli se chcete někdo na něco zeptat, jestli něco nebylo zřejmé. Já než si to ještě rozmyslíte, tak poprosím Elišku Maršálkovou, kdyby byla tak moc hodná a už se připojila. Tak, myslím, že tam, Eliško, nemáme žádnou zdviženou ruku, nevidím, že by se někdo chtěl na něco ptát, takže já asi ti s dovolením dám slovo. Děkuju. A my teda teďka se vydáme dál na další úpravnu do Curychu. K Curychu bych asi řekla tolik, že je to vlastně největší město ve Švýcarsku. Je hlavní město stejnojmenného kantonu Curychu. Je to město, je to kanton, který má vlastně 12 obvodů. Samotný Curych má asi 436 tisíc obyvatel a celá ta aglomerace, ten kanton, něco málo přes milion. Protékají jim dvě řeky, Limmat a Styl, a já bych se teďka ještě vrátila k tomu, jak to vlastně všechno začalo a kde vznikl ten impuls k tomu, že bychom navštívili švýcarské vodárny. Vzniklo to teda díky projektu na Botanickém ústavu v rámci mobilit, kdy teda díky kontaktu s profesorkou Karin Kovár jsem byla v Bernu v Agroskopu a protože tam jsme sledovali kvalitu vody pro bioreaktory, tak jsem získala kontakt na profesora Tomase Egliho, který právě je spolutvůrcem flowcytometru Bactosens, který se hodil právě pro sledování kvality vody a i pak pro další experimenty v rámci sledování vlivu oxidačních procesů na buňky. Takže to asi jenom tak tomu tolik, jak to vzniklo, a protože vlastně to jsou velmi zajímavá měření, tak po mnoha diskuzích s profesorem Eglim a návštěvy je firmy Beenovate vznikl nápad, že by bylo zajímavé navštívit některé vodárny ve Švýcarsku. Vybrali jsme, pan profesor Egli řekl, že by vlastně bylo velmi zajímavé navštívit právě vodárny v Bazileji, o kterých mluvila Helena. A v rámci té exkurze jsme navštívili nejprve tedy Bazilej, prohlídli jsme si město a poté jsme se přesunuli do Curychu, kdy jsme v dopolední navštívili firmu Beenovate, která je výrobcem nebo distribuje právě tyhle ty průtokové flowcytometry, a odpoledne jsme se vydali na vodárnu do Curychu a poslední den jsme ještě navštívili firmu Mekana, která vlastně vyrábí membrány, ale to nebude předmětem tohoto odpoledne. Kdyby pak někdo měl zájem o nějaké podrobnosti, tak samozřejmě můžeme dát potom do vodárenský čtvrtů. Jak to tedy vypadá ze zásobování vodou v Curychu? 15% v Curychu jako celého kantonu, 15% vlastně tvoří podzemní voda, 15% pramenitá voda a 70% voda jezerní.
Tak, jak říkala Helena, vlastně pro spotřebu vody pro celé Švýcarsko, tak v rámci kantonu spotřeba vody na osobu a den je zhruba 160 litrů, z čehož 2 až 4 je na mytí rukou, 30 až 90 litrů na sprchování a 2 až 3 litry na pití. Průměrná cena za kubík vody v tomto kantonu se pohybuje zhruba okolo těch 2 franků, což je na naše peníze asi tak těch 50 korun. A vlastně ty cyrišské vodovody jsou složeny vlastně ze 3 vodáren. My jsme navštívili vodárnu Hardhof, která upravuje podzemní vodu. Ta je tady na té mapce zvýrazněná, potom ještě další úpravna, která sem patří, je úpravna vody Most, která upravuje vodu jezerní, a vodárna Lenk, to je voda také z jezera, která má největší kapacitu. Krátce k těm vodárnám, které jsme nenavštívili. Je to vodárna Mos, která byla vybudovaná v roce 1914 a její kapacita je zhruba těch 100 tisíc kubíků za den. Tou druhou vodárnou je vodárna Lenk, ta byla vybudovaná v roce 1960 a tak, jak jsem říkala, je vlastně jednou z nejkapacitnějších. Ta má 200 tisíc kubíků produkci, ta kapacita 200 tisíc kubíků za den. No a teďka už pojďme na ty prameny. Prameny v Curychu je zhruba 160 a 120 v Siltal a Lorzetal. A teď půjdeme do vodárny v Hardhofu. Toto je vlastně vstupní brána do této vodárny, kterou jsme navštívili, a takhle vypadá vlastně letecký pohled na tuto úpravnu. Ta nádrž, kterou vidíme z toho pohledu, my jsme si mysleli, že je to nádrž infiltrační, ale není tomu tak, je to v podstatě jakási hydraulická bariéra, uvidíme ji potom na tom videu. Tato úpravna vody byla vybudovaná v roce 1934 a vlastně dobudovaná a upravovaná pak v roce 1973. Kapacita této vodárny je 100 000 kubíků za den a na tomto schématu je vidět, jak voda proudí, infiltruje, jak se dostává do jednotlivých vrtů. Ty vrty pak uvidíme dál na obrázku, jsou hluboké 25 metrů, z nichž každý ten vrt má 3 čerpadla. A pak ty čerpají do čerpací stanice Hardhof. Nádrže pak jednotlivé nebo vodojemy jsou umístěny v různých výškách a do domácností se pak voda vlastně dostává pouze gravitačně. Jak jsou ty 4 vlastně horizontální filtrační vrty rozmístěny, je vidět tady na tom schématku, ty 4 vrty, a zase jak voda proudí a dostává se do těch vodojemů. Tadyhle pak ještě uvidíme obrázek v detailu toho filtračního vrtu. Jak jsem říkala, jsou 4, tak jak bylo vidět na obrázku předchozím. A ty shromažďují teda ty podzemní vody v té hloubce od 20 do 25 metrů a potom vlastně hvězdicovité jsou poháněny filtračními strunami, odebírají vodu ze země, ponorná čerpadla pak, jak jsem říkala, dopravují tu podzemní vodu do té zóny a pitná voda se čerpá do vodojemu. Trošičku zase jiný
pohled na schematický pohled na infiltraci a na to, jak se voda dostává do těch jednotlivých vrtů. A tady v detailu potom vidíme ten samotný vrt hluboký 25 metrů a pak obrázek toho vrtu a vody. Na dalším obrázku, jak jsou tyto vrty vlastně zabezpečeny, jakými si umělými náspy a silnými pancéřovanými vraty, které tu studnu chrání před vnějšími vlivy. Na tom obrázku vlevo je právě vidět ten násep a tady, jak vcházíme do toho objektu a tady potom krásný pohled na tu samotnou studnu. Tak jak říkala Helena, vlastně ten systém nebo ty technologie úpravy vody, tak ta voda vlastně se upravuje s minimálním množstvím chemikálií v těch druhých vodárnách, než tady v té úpravně, v té podzemní vody. V podstatě ty kroky jsou, že ta voda se někdy předozonizuje, potom vlastně je rychlá písková filtrace, potom dalším krokem bývá ozonizace, potom jde po ozonizace přes granulované aktivní uhlí a potom, což u nás je asi neobvyklé, následuje pomalá písková filtrace a poté už jde voda do vodojemů a zásobníků vody a do distribučního systému. Protože oni v podstatě ve Švýcarsku, tak jak už jsme slyšeli v Bazileji, nepoužívají chlor a chlordioxid, ten využívají pouze v případech, že dojde nebo že došlo k nějaké nepředvídané situaci nebo k havárii. Jak tedy kontrolují kvalitu vody? Samozřejmě tak, jak u nás, dělají pravidelné analýzy ve svých laboratořích, což je pod přísnou kontrolou, tak jak už jste viděli v Bazileji, nepřetržitá měření parametrů sondami ve všech kritických bodech systému. Pro případ toxické kontaminace využívají právě ten systém s dafniemi, s vodními korýši, potom uvidíte na obrázku dále, a to nejen na vstupu na úpravnu, ale i na výstupu, ale na rozdíl od nás někdy na vstupu do vodárny využívají i ryby a teda pstruhy, což je například u té vodárny v Lengu. A to, co je výhodou vody švýcarské, že je vlastně velmi biostabilní a tu biostabilitu vody právě kontrolují pomocí průtokové cytometrie. Krom pravidelných analýz v laboratoři využívají automatické online kontroly kvality vody, tak jak u nás fyzikálně chemické parametry, hodnoty pH, zákal, absorbance a další fyzikálně chemické parametry. No a krom online monitoringu, který je velmi důležitý a obvyklý vlastně na všech těch kritických bodech, analyzují vzorky v laboratoři, jak teda mikrobiologii, tam už vlastně postupně upouštějí od těch klasických plotnových testů, ale využívají právě, a je to i v legislativě, průtokovou cytometrii. Voda je kontrolována i z pohledu limnologického, řasy, plankton a samozřejmě klasické chemické parametry. V laboratoři analyzují samozřejmě i stopové prvky, využívají nejmodernějších technologií, laboratoře jsme také navštívili. No a potom tedy na výstupu v vodárny, kterou jsme navštívili, využívají právě ten systém pomocí dafní, a to proto, protože dafnie jsou vlastně velmi citlivé organismy.
tady dole na tom obrázku vlevo mají krásný model Daphnie. Ten přístroj, který využívají, je německé výroby BBI Moldeinke. U nás v republice jsou asi tři. Toto je systém, který je dvoukomorový. Vlastně voda kontinuálně protéká a sleduje se pohyb Daphní. A tak, jak jste slyšeli, pokud je nějaká neobvyklá situace, Daphnie mají neobvyklý pohyb, tak přístroj, tak jak je vidět na té obrazovce nahoře, vlastně spustí alarm, že se něco děje. A systém z toho daného vrtu se potom již nepoužívá. V rámci tohodle toho měření těch Daphní samozřejmě v průběhu, protože to je vlastně dlouhodobé testování, vlastně jako je chronický test toxicity, tak samozřejmě tam je systém, kdy se Daphnie přikrmují kulturou. Řáz do těch komor se odpočítají, mají samozřejmě svoje chovy. Daphní do těch komor se odpočítá podle objemu zhruba 10 Daphní a pak se teda sleduje jejich pohyb. A na konci vodárny mají samozřejmě svoje řídící středisko, kontrolu a monitoring, tak jak pak uvidíte ještě na tom videu. A trošičku předběhnu ještě do další prezentace Jirky, který vlastně řekne něco o distribučním systému, tak tam mají takový systém tlakových zón a rezervoárů barevně odlišený. Toto je jednoduché schéma a tady je v globálu ukázaná ty tlaková pásma a nádrže a tady jsou označeny ty jednotlivé úpravny vody v Curychu. No a co se stane, když nejde elektrika a nemůžou čerpat? Tak mají vyvinutý systém právě pro zásobování vodou při výpadku proudu. Na obrázku vlevo je vlastně taková nouzová energetická jednotka pro podzemní vodu a pak pokud se čerpá voda ze studní, tak tady to je právě systém pro čerpání pramenité vody ze studní. A to je asi tak všechno a na závěr bych ráda poděkovala všem, co pro nás tu exkurzi zorganizovali. Především profesoru Tomasovi Eglimu, který dohodl právě ty exkurze do vodáren v Bázlu a do vodárny v Curychu a profesorce Karin Kovár, která byla naším zprostředkovatelem. Nesmíme opomenout ani návštěvu a účast nebo lidi v zaměstnance Beanovate, které jsme taky navštívili. A ještě bych ráda poděkovala honorálnímu konzulu Václavu Šuvistovi, který nás provázel při prohlídce města v Bazileji a i na vodárně a lidem, kteří nás provedli membránovými technologiemi v Mekaně. Tak děkuji za pozornost a pokud jsou nějaké dotazy, tak ráda zodpovím. Tak, Eliško, děkujeme pěkně. Já spustím video. Pokládám, že to, Eliško, budeš komentovat taky. Ano, krátce taky okomentuji. Tady to je ta nádrž, která vlastně je před vstupem do toho vrtu. Bohužel nám pršelo a my jsme si tak říkali, protože jsme tam viděli i různé kačenky, že a říkali jsme si, že teda to asi je infiltrační nádrž, ale byli jsme vyvedeni z omylu. Je to právě ta hydraulická bariéra, jestli to říkám dobře. A tady už vidíte, jak vstupujeme do toho vrtu pancéřovými dveřmi. A tady je pohled do vrtu. Tam bylo pěkný to, že nám to osvítili. Viděli jsme, jak
je to provzdušňovaný a tady už je ten systém trubek a čerpadel, protože každý ten vrt vlastně má své tři čerpadla. A tady je právě pohled dolů do toho vrtu hlubokého těch 25 metrů. Bylo vidět, jak jsou tam na všech těch provozech, jak jsou připravený na návštěvy. Všude byly panely, kde to bylo pěkně popsáno. Tam jste viděli i vlastně model té infiltrace, takže je to běžné, že tam vodí návštěvy. Tak, jak je vidět mezi těma trubkama, tam je právě ukázaný ten vrt, hloubka, čerpadla, ty vlastně čtyři vrty, to je vidět mezi tady trubkama. Jestli se nepletu, to byla ozonizace. Ano. A tady vidíme pohled na ten vrt. A tohle je detail toho provzdušňovacího roštu. A tady pak už přecházíme k těm systémům kontroly a měření. Vidíte, že tady mají online monitoring měření zákalů, pH, teploty. Většina vybavení je švýcarská firma Sigris. Tohle jsou teda čerpadla, už výtlak upravené vody, tam si můžete všimnout z toho barevného označení, jak liška měla a jak je i vidět tady ty různé tlakové zóny, tak každé to čerpadlo má svoje barevné označení. Tak to je tady vlastně ten systém těch tlakových zón. A tady je právě ta naše úpravna, kterou jsme navštívili v Hardhopu. Tohle jsou agregáty na výrobu elektriky při tom nouzovém stavu. Tak, jak bylo ukázáno. No a tady dnes už vidíme ten online monitoring, vlastně pohyb dafní v té jedné komoře a vpravo nahoře je potom ta jejich cesta, jak se pohybují a tohle to je to chovné akvárium, ale je to právě jen pro ty návštěvy, protože ten chov samotný vypadá asi trošičku jinak. Tady vidíte vlastně ty maminy a protože na ty testy se samozřejmě používají nebo dávají do těch komor 24-hodinová miminka. A tenhle je systém měření teploty, redox potenciálu, pH, zákalu. Tohle měřič, čítač částic. Počítač částic. Tohle je zákal, ano. Vidíte, že ten zákal je minimální, protože vlastně všechno je voda pro tuto úpravu podzemní. Tady dnes máme měření absorbance při 254 nanometrech. To je vlastně ten chlordioxid, který se používá jenom v případech, vidíte, že je vypnutý, jenom v případě havárie, protože minusovou hodnotu samozřejmě mít nemůžeme.
A tady se vracíme zpátky, jak je monitorován výstup z vodárny. A přicházíme na tu řídící stanici a to je asi podobný, jak i u nás. Vidíte, že ten systém je velmi propracovaný a obsluha teda samozřejmě 24 hodin denně. Tam nás teda nepustili, to jsme koukali vlastně na tu řídící stanici jenom přes sklo. Eliško, jestli chceš tomu ještě něco doplnit, tak jinak máme skončeno, co se týče téhle vodárny, viď? Asi, ano, jestli se někdo chce na něco zeptat jedině, nebo potom na konci. Fajn. Odběru nebo z výroby vody za poslední roky od roku 1960, tak je to podobné to, co říkala Helena pro celé Švýcarsko. Vidíte, že ty největší produkce byly někdy v nějak 70. letech. Dneska jsme na úrovni zhruba tak někdy před 50 lety. Ta debata, která se tam poměrně dlouze vedla, tak byla o umisťování senzorů na síti. Oni rozjeli velký projekt, velice finančně náročný a bylo velice sympatické to, že oni nám vlastně celkem dlouze vysvětlovali to, do jakých slepých uliček se dostali, takže si myslím, že i pro nás to bylo velice zajímavé. I ten přístup, že se vlastně nebáli s námi otevřeně diskutovat o tom, že se jim třeba něco neúplně podařilo. Sonda Intellitect, nebo od firmy Intellitect, multifunkční sonda, vidíte, že ta senzorová hlavice, kterou si nechali na míru udělat, tak umí měřit všechno to, co tady vidíte, vodivost, pH, redox potenciál, teplotu zákal, rozpuštěný kyslík, směr průtoku a tlak. Je umisťovaná do potrubí a ta její instalace je poměrně na síti náročná, používají na to připravené, předpřipravené šachty a instalace takovéhle sondy na potrubí vychází na více než 200 000 franků, jedna teda ta instalace, jedna šachta. Potom to zvenčí vypadá takhle pěkně, vevnitř vidíte, že to je poháněno na baterii, je tam nějaký systém na přenášení dat, samotná ta sonda, ale ta velikost a cena je samozřejmě limitující, takže oni šli potom dál a v podstatě si s tou firmou sedli a začali vymýšlet, co by se s tím dalo dělat a přišli na sondu, kterou vkládají přímo do potrubí. Není nutné stavět velkou šachtu, protože ta sonda je na manipulační tyči, tam vidíte její detail, s bajonetovým uzávěrem a těsněním, to znamená, že oni dokážou vlastně narazit do předpřipraveného otvoru v potrubí a zase jí bezpečně vyndat, což teda minimalizuje náklady na šachtu. Vidíte, že jsme na desetině nákladů, že to je někde kolem 20 000 franků. Ten jejich pilotní projekt v jedné zóně tak obnášel vlastně 12 stanic nebo 12 umístění těch sond, k tomu nějaké hydraulické stanice a měření teploty. No a co jim to začalo vycházet, tak to byly takováhle data. A samozřejmě oni byli ve chvíli, kdy začali ty data sbírat, tak se totálně zavalili. Takže hledali vlastně systém, nějaký softwarový filtr, jak ta data vůbec zobrazit, aby byla uchopitelná, tak samotná vizualizace je jeden problém, ale pak teda také to vyhodnocování, nastavování nějakých limitních hodnot. Něco, s čím si doteď ještě pořádně jako neporadili, ale vidíte, že ty postupné kroky, že už to vede k něčemu, že se s těma datama dá pracovat a uvidíme to ještě i dále. Jejich závěr z toho pilotního nasazení byl takový, že pokud chceme dostávat z té sítě kvalitní data, tak je tam velice podstatná údržba. V podstatě oni ty senzorové hlavice každých 300 dní vyměňují zcela, což je poměrně nákladné, to je necelý rok. Pravidelně kalibrují a vyměňují baterii každých 3 až 6 měsíců podle toho, kolik těch dat odtamtud posílají. A pokud by to chtěli zlepšit ještě, tu výtěžnost,
a i vypovídací hodnotu těch dat, tak se teď zaměřují na zlepšení dlouhodobé stability senzoru rozpuštěného kyslíku, který v tuto chvíli jim poskytuje stabilní data jenom v řádech týdnů. Podobně je to u pH a redoxu, kde to je zhruba na měsíc, pak se musí vlastně jít a kalibrovat ta sonda. A bojují ještě trochu teda s bezpečným přenosem dat a s hardwarem celého toho přenosu. Co nás docela překvapilo, je, že oni nemají nikterak limitovanou teplotu vody. A přitom teplota vody u nich je poměrně velký problém. Alespoň teda z toho pocitového nebo zákaznického pohledu, ale předpokládáme, že teda při těch vysokých teplotách by teoreticky, pokud by ta voda nebyla tak biologicky stabilní, jak je, takže by mohly mít problémy i jiného charakteru. A když se podíváte na roční průběh teplot, tak ta jezerní voda, ta je celkem stabilní, ale podzemní voda stoupá až k nějakým 17 stupňům a voda v síti dosahuje ve špičkách hodnot přes 20 stupňů. Tady je vidět, že na některých z těch místech dosahuje opravdu vysokých hodnot v letních měsících. To jejich maximum, který naměřili, bylo kolem 24 stupňů Celsia. Takže oni zatím to jako monitorují, moc jsme se jako nedozvěděli, jestli s tím hodlají něco dělat, ale vzhledem k tomu, že to není v tuhle chvíli u nich nikterak limitováno normativně, tak spíš jenom uvažují, jaké jsou možnosti toho, jak by mohli tu teplotu snížit. V podstatě v zásadě se asi jedná o to, že by museli zrychlit proudění v potrubí, protože to je asi případně teda používat nějaké potrubí, které by bylo izolované. Ale překvapilo nás to, jak vysoké teploty tam ta voda dosahuje, když vlastně to není žádný třeba přímořský stát, kdyby ty letní teploty byly nějaké extrémní. Ty data, které sbírají, tak samozřejmě oni to, ten prvotní záměr nebyl pro to, aby je jenom sebrali, ale chtěli by detekovat události. Jsme tady dvakrát slyšeli, že oni nepoužívají chlor. Chlor se používá jenom ve výjimečných případech. Tady došlo k nějaké velké poruše, k velké opravě, takže byl aplikován chlor na dezinfekci po té poruše. A tady vidíte, co ta data udělala. Díváme se na redox potenciál. Ta růžová čára nebo ten obdélník znázorňuje dobu chlorace a vidíte, jak ten redox potenciál v té vodě na všech těch měřených místech nebo téměř na všech měřených místech, jak dramaticky vyskočil ven. Takže to je vedlo k tomu, že by mohli zkoušet přes ten redox potenciál, teda si nastavit limity na nějakou takovouhle událost provozního charakteru, která by nebyla řízená, ale jednalo by se teda o havárii. A zkusili v laboratoři udělat to, že by tou sondou a vodivostní sondou a sondou na pH, že by zkoušeli měřit, nebo ne, že by, ale zkoušeli měřit, pardon, zkoušeli měřit různou koncentraci odpadní vody inokulované do pitné vody a zjistili jednu nepříjemnou věc, že vlastně až při 20% odpadní vody objemu, tak se teprve ty hodnoty nějakým rozumným způsobem rozhýbaly. Takže tohle byla jedna z těch prvních slepých uliček, že vlastně doteď nenašli vhodnou metodu na takovouhle detekci. Co se týče událostí, které jim ty data vlastně generují, to jsou nějaké události, které by mohly indikovat nějaké nebezpečí, tak jich je veliké množství a rozhodně ne všechny jsou to události, kterými by se měly zabývat. Je to prostě určitá fluktuace dat, nějaký výkyv. Takže zatím touhle cestou jít nemůžou. Už jsme říkali, že poměrně velký problém dělá stabilita toho měření. Tady na horním obrázku je vidět měření rozpuštěného kyslíku a když se podíváte po výměně
sondy nebo pro rekalibraci sondy, kam ty hodnoty se dostanou, tak vidíte, že spoléhat se na rozpuštěný kyslík jako na něco, co by mohlo detekovat problém na síti, tak v tuhle chvíli není možné, protože ta doba, kdy to ukazuje po kalibraci nějak rozumně bez nebo s velkou jistotou nebo s dostatečně velkou jistotou, tak je poměrně krátká. Navíc tady na tom spodním obrázku nám ukazovali, jak velice ta hodnota fluktuuje v závislosti na průtoku. Takže když je větší odběr, menší odběr, ty hodnoty, které dostávají z té sondy, tak jsou takhle rozlítané. Takže opět další nepoužitelný parametr pro nějakou detekci. A k té detekci kontaminace potom nakonec se rozhodli, že by zkusili použít sondy, které měří UV-VIS. Tady ale vidíte, že v těch hodnotách vlnové délky 220 až zhruba 270, tak je tady obrovský rozdíl, který závisí od složení vody nebo od původu té vody. To znamená, zase je to takové jako memento možná toho, že na každou vodu by byla potřeba udělat nějaká samostatná kalibrace, což u nich při míchání těch vod je obrovský problém, protože vlastně je tam velká část města, kam se může dostat různá směs vod. To znamená, že minimálně v těchto hodnotách, v těch nejkratších vlnových délkách, tak to bude velmi složité. No a co nám přišlo taky jako ještě hodně zajímavé, pokusili se srovnat vlastně čtyři metody měření. Použili dvě sondy Escan a Endershauser, které se dají použít v polní instrumentaci. Porovnávali to s daty z těch druhých dvou, což jsou laboratorní měřáky. A tady vlastně vidíte, jak to vypadalo, když jednu vodu změřili na těch různých měrákách, a vidíte, že zase teda v některých vlnových délkách, v tomto případě to bylo 200 až zhruba 220, tak byly obrovské rozdíly podle toho, jakou použili sondu. Takže ta naše následující nebo dlouhá debata kolem tohohle z toho s kolegy z té Curišské vodárny byla o tom, že vlastně to měření takovýchhle hodnot na síti rozhodně není jako běžné. Nemáme k tomu prakticky jako k čemu se vztáhnout. My máme, řekl bych, dobře zavedenou tu laboratorní praxi, víme, co nám z laboratoří dobře chodí, je tam systém kalibrace přístrojů propracovaný, je tam systém akreditace, takže ty výsledky, které z laboratoří odchází, tak je něco, co se můžeme opřít, můžeme už ta data i lépe analyzovat, můžeme s nimi pracovat s dlouhodobou historickou řadou. Ale co se týče těch online měření na síti, tak to je zatím v plenkách. Určitě to je něco, co bude mít velkou budoucnost, ale na tom příkladu tady od kolegů vidíme, že ani když máte, a teď to řeknu možná trošku hrubě, neomezené zdroje, ale to jako z pohledu českého vodárníka, samozřejmě na tohle byly alokovány zdroje pro nás asi nepředstavitelné, tak vám to nemusí přinést ten kýžený výsledek. Na druhou stranu, z pohledu té opatrnosti, předcházení něčemu, tak jak tohle z toho měření, tak ale samozřejmě i to měření cytometrické, tak jsou věci, které nás jako vodaře, distributory vody určitě budou provázet a posunou nás do té oblasti bezpečnosti. To asi bezesporu. Tak, já myslím, že nebudu asi zabíhat do žádných větších detailů, že to takhle nějakému zamyšlení snad stačilo. Otázka, teď poprosím dámy, aby když tak se mnou pomáhali odpovídat, jestli víme, z jakého důvodu je podzemní voda teplejší než voda jezerní.
Já myslím, že tam říkali, že právě tu jezerní vodu, že vlastně to bylo z velké hloubky a ono tam totiž bylo někdy spor v pojmosloví, že někdy tou podzemní vodou mysleli i tu vodu infiltrovanou. Jsem přesvědčený, že to tak bylo. Ano, groundwater. Takže tou groundwater, oni mysleli tu infiltrovanou vodu. Ano, co bylo ze studní, to byla spring, nebo tak, spring water. Asi s největší pravděpodobností bude to tím, že to prostě prochází tím ložem, které jako primárně není úplně ve velký, nebo nemusí být jako ve velký hloubce. No. Jinak si to vysvětlit neumím. Není to prostě klasický hloubkový vrt, kde by byl nějaký kolektor s chladnou vodou. No. Tak já myslím, že nebudeme asi protahovat to naše dnešní setkání. Jsme rádi, že jsme se s vámi mohli podělit o ten zážitek. Doufáme, že se nám podařilo aspoň trochu vám přiblížit to, jak jsme to měli možnost vidět. Děkuji oběma přednášejícím za skvělou přípravu a za svěcené komentování toho, co jsme viděli. A přidám se ještě teda k poděkování všem, kteří nám umožnili cestu do Švýcarska a prohlídku těch zařízení. Samozřejmě viděli jste, že pozůstatek studené války tam pořád ještě je. To jsou ty protiatomové dveře, které tam zůstávají. A myslím si, že tak, jak jsme se s kolegy bavili, tak válka na Ukrajině je další impuls k tomu, aby se tam ve Švýcarsku nic neměnilo na tom jejich zaběhaném systému velké obezřetnosti. Takže jestli dovolíte, já budu zpět k závěru. Poděkuji našim hlavním partnerům, to jsou společnosti DHI a Sweco. Ještě jednou připomenu pozvánku a teďko tam mám před sebou, ale doufám, že si to dobře pamatuju, že to bylo 6. října na 70 let od založení Fakulty technologie vody a prostředí na VŠHT. Nechte si to ujít, stejně tak, jako si nenechte ujít konferenci Voda od 19. do 22. září letošního roku. Jenom připomínám, že pokud byste přes prázdniny měli splín nebo stesk po vodárenských čtvrcích, tak máte možnost se podívat na ty díly, které jste neviděli. Na našich webových stránkách najdete odkaz na YouTube kanál Asociace, kde jsou všechny a brzy tam přibude i tento díl. V září připomínám, že právě z důvodu konání konference v Litomyšli, tak nebudeme vodárenský čtvrtek pořádat a budeme se s vámi tady těšit po dlouhé přestávce, krásných prázdninách, až v říjnu na viděnou. Takže já vám děkuju za vaši přízeň, děkuju za pozornost, přeju vám, ať si v létě odpočinete a ať se na ty další vodárenské čtvrtky těšíte a my se budeme těšit na viděnou. Mějte se moc pěkně, na shledanou.